jsem Pavel Horák a přišel jsem vám představit politický životopis Bohumila Laušmana, který jsem nazval Riskantní hry sociálně demokratického lídra. Bohumil Laušman byl předseda sociální demokracie v době únorové krize 1948 a je to tedy politik, jehož rozhodnutí byla zásadní pro osudy celé země. Já vám teď tady neprozradím některé závěry z té knihy, ale spíše jenom naznačím určité peripetie jeho života, protože z toho je patrné, že jeho osobnost byla velmi rozporuplná a nejednoznačná. Ale o to zajímavější bylo jeho portrétování. Pocházel z Chrudimska, v roce 1935 se stal nejmladším poslancem tehdy v 31 letech a poté se zapojil do protinacistického odboje. A když potom musel uprchnout z protektorátu, tak už odcházel s určitým kreditem a s politickými ambicemi, které ten zahraniční západní odboj nenaplnil. A on se proto snažil spolupracovat těsně s komunistami a třikrát během války odcestoval do Sovětského svazu a všechny ty cesty byly nesmírně dobrodružné. Poprvé to bylo námořním konvojem, tou severní arktickou nebezpečnou trasou plnou ponorek, po druhé se přes Moskvu vlastně dostal dokonce až na povstalecké Slovensko a po potlačení toho povstání odešel s partizány do hor a po třetí v březnu 1945 se v Moskvě účastnil jednání o té nové poválečné vládě, v ní se stal ministrem průmyslu a po návratu do Prahy tedy připravil a prosadil to poválečné znárodnění. Bylo proto velmi překvapivé, že se v těch dalších letech od komunistů odkláněl, stal se předsedou sociální demokracie navzdory Zdeňku Fridlingerovi a prokomunistickému kandidátovi, ale přesto tedy ten poúnorový československý politický exil, politická emigrace Laušmana označila jako za zrádce, za komunistického kolaboranta, protože se v únoru rozhodl vstoupit do té Gottwaldovy obrozené vlády Národní fronty a protože tak údajně legitimizoval ten komunistický režim. To všechno přesto, že Laušman sám musel do exilu uprchnout a navíc za tragických okolností, kdy byla jaksi jeho rodina na hranicích pozatýkána a po té nacistické perzekuci byla perzekována i komunistickým režimem. Komunistický režim měl zájem na Laušmanovi dál z mnoha důvodů a proto ho nechal unést z Rakouska zpět do Československa, kde potom Laušman v ruzinské věznici za záhadných okolností zemřel. Já jsem se v té knize nezabýval jenom tou dobrodružnou stránkou jeho života a snažil jsem se také zachytit motivace jeho jednání, jeho názorový vývoj a tedy to, proč se v určitých chvílích rozhodl tak, jak se rozhodl, a v této knize nabízím vlastní zamyšlení.